Zdravíme vás ze studia hudebního klubu Alana Rohana v Klatovech. My jsme kapela Moravius, Českomoravská, a zveme vás na naše koncerty. Samozřejmě nejen koncerty, ale i k Alanovi do jeho studia, jeho sledování od středy do neděle. Čau! Ahoj! Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Zdravím diváky Klatovy, příjemný posezení u televize Film Pro. Dneska z relativně hodně velké dálky mám tady kapelu Moravius, a jenom teda její určitou část, protože oni jsou rozesetí po celé České republice. Nicméně začínali jako havířovská skupina. Samozřejmě. Dalibor je jejím zakladatelem. Ano. Takže ahoj. Čau. Čau, ahoj všichni, zdravím vás. Mám tady Dalibora, mám tady Ivu, tu někteří z vás zdravím z Klatov znají, protože dělá kapelem Moravius manažerku. A mám tady Vasáka, Jardu, ahoj. Který není z Havířova, ale je Brna. Ten je z Brna. Ale bacha, jak Moravius se zakládal, tak tehdy ještě Jarda bydlel v Orlové, takže u Havířova. To je u Havířova, ano. O tom tu jsme všichni. Pravda. Dobře, Moravius, vy hrajete heavy metal, speed metal? Řekl bych, že spíš ten speed metal, takový melodický power speed metal. Moravius jste si dali název kvůli tomu, že vlastně jste byli z Havířova, protože to je Morava, ale ta koncovka je tam kvůli Trattovarius, ano. Dobře, ano, pravda. On totiž při zakládání Moraviusu jsem to dělal já s kytaristou, který je do Trattovarius blázen, do Tima Tolkiho. A jak jsme to skládali, tu kapelu, tak prostě jsme si řekli, no jsme Morava, tak Morava. Ale chtěli jsme, ať máme něco podobného s tím Trattovariusem, tak Moravius jsme tam dali, takže jsme byli Moravius. Ivo, jak se dostala ke skupině? Protože Havířov, Klatovy, to je poměrně docela dost velká dálka. Je, dá se říct, no, ale já jsem takovou složitější cestičkou. Začínala jsem vlastně, dá se říct, tady v Klatovech. Mi byl dán podnět k tomu, abych si našla nějakou kapelu. No, takže vlastně s pomocí jsme vybrali kapelu, jestli to tady můžu říct, Witchhammer. Tím, že bychom mohli ještě dál jako spolupracovat s kapelou Moravius. No, ale Witchhammeru se to nelíbilo. Tak jsem do ní hučel, až prostě přišla kráva. Tak jsem přistoupila na Moravius. Což jsem teda ráda, protože ta muzika opravdu je skvělá. Protože máte nejenom dobrý skladby v tom speed metalu, ale dobře udělaný i ten zvuk, takže jste se dostali i do zahraničí na kompilace. Samozřejmě, kompilace ty už byly předtím, desku předtím, ale teď opět ty kompilace, jelikož se ta jedna chytla v tom Švýcarsku, tak opět na tu kompilaci se dostaneme, budou dělat novou, opět nám se tam budou dávat. No a díky tomu vlastně se to dověděli jiní fanoušci, a kteří dělají kompilace a už vznikly na YouTube a na nějakých fanzinech vznikly další kompilace, kde asi 3 nebo 4, že myslím, tam jsme, a že ty naše skladby z toho nového CD tam jsou taky. No. Takže se to hodně chytá jako venku. Trochu vám přivěřuju políčičku, nevím, jak vy to dalece sledujete, to zahraničí, měli byste, protože vlastně byste měli vlastní skupinu Moravius sledovat, takže vy jste z kompilačních kompaktních disků, kde se objevily české kapely, tak jste byli braní jako druhá nejlepší kapela na kompilacích, zahraničních kompilacích, kde jsou prostě nejenom evropský, ale i třeba japonský nebo americký kapely, a prostě Moravius vylítli na druhé místo, což si myslím, že právě pro českou kapelu je to jako strašně moc. Jo. No, my jsme právě, nás to taky hodně překvapilo a jsme taky hodně rádi, protože toto třeba jsem nezažil v kapele předtím, kde jsem hrál, že? A hrál jsem tam dost dlouho i s Jardou.
A prostě, co se týče Moraviusu, tak jako fakt jsme strašně rádi, že se to líbí a věříme, že se to bude líbit i dál, jako no, a že venku hlavně se to líbí, no. V Japonsku to jede strašně, ty bláho, ani nemluv, to je hruza. Do Japonska, můžu to říct? Můžeš, jasně. Do Japonska, jako můžu vám říct, že CDčko předtím, co bylo, ten Open Us, tak do 2 měsíců se do Japonska jenom prodalo 60 CDček. A teďkom, jak tady ta deska vyšla, tak do týdne se prodalo 80. A jdou znova a pořád a hlavně Argentina, Brazílie, říkám to Japonsko, teď se chytá i Portugalsko. Portugalsko, dokonce jsme posílali i do Austrálie, fanoušku. No, takže fakt je vidět, že o nás už hodně lidí ví, no, teď je třeba už jenom si tam zahrát někde, že jo, Japonsko. Nevím, jak se tam dostaneme, ale nechal se spoustu českých kapel v Japonsku hrálo, to vás teprve čeká, jak to. No. Ale to vás musí oslovit Holyford, že mu budete dělat spolu kapelu Judas Priest, jak to, což není problém, si myslím. V Jako Moravius jste teda tady na Klatovsku už byli, co mě paměť snad nemýlí, dvakrát. Dvakrát? Ne. Ano, ano. Hráli jsme v roce... 2017 v klubu u Košile. No to vím, to si pamatuju. No a pak jsme hráli ve starém Klíčově. Jo, Klíčov, to se bere jako u Klatov, jo? Jo, tak jo, jsme hráli dvakrát tady, no. Tak dvakrát jsme tu hráli. Poznatky z Klatov? Co se vám tady líbí? Chceš něco o Klatovek vědět? Ano. Klidně ti to řeknu. Povídej. Jo, takže o Klatovek. Já jsem dostal úkol se naučit něco o Klatovek. Já vím, něco vím. To znamená, že z dějepisu jsem měl kdysi dvojku. Teďkom se říká o Klatovech, že je to brána na Šumavu, že tady máte Bílou věž, další věc, že to je potravinářský průmysl, tady je hodně rozjetý, narodil se tady Jiří Suchý, to si pamatuju, je jich tam víc těch lidí, ale Suchého jsem si zapamatoval a hlavně jsem si zapamatoval, že tady máte nějaký velký sklad DDT. Ano, to si pamatuju. Mohli bychom si zahrát o nějaký merchandise, který máte tadyhle na stole, takže aby to bylo dohledatelné buď na vašich stránkách, nebo na profilu, nebo na YouTube, nebo na Facebooku, anebo dát otázku, která tady možná už padla. No, ty jsi mě neptal na CDčko, a to je dobře, jsi mě neptal na CDčko, takže jsem to chtěl říct, co se všechno na CDčku děje, a tak pokud někteří to CDčko mají, anebo se o nás dočtou nebo se podívají různě na ty stránky nebo tak venku, tak zjistí, že tam máme nějakého hosta taky. Loni vlastně na CDčku předtím jsme měli hosta, pokud víš, tak to byl pan Johansson, teďko nyní kytarista kapely Sabaton. A teďko na tomto CDčku máme dalšího hosta, taky je to Švéd. Jo, nepotřebujeme, abyste věděli přímo jeho jméno, protože to je Komolatina, jo. Ale aspoň si myslím, že byste mohli vědět, z které kapely tento hlas určitě budou znát. Jo, jako. A najdou ho taky na YouTube, jako i jeho, i nás, anebo je to psáné většinou. A je to velikán. A je to velikán, ještě no, tak, on je takový. On je tak velký jako ale, já, ale... Mám ukázat, jak vypadá velikán, tak mě je pocať, jako jo. Ale je to fajn chlap, on je v mém věku, jo, a fakt super se s ním dalo domluvit, všechno, rád nám to udělal, rád nám to naspíval a je spokojen, dokonce ho my si máme i na stránkách, že tam je vyfocený s celou kapelou. S CDčkou, až celou kapelou vyfocený. Takže bychom rádi, soutěžní otázka, jak se jmenuje kapela, které tento zpěvák hraje. Já díky, že jste přišli. Doufám, že někomu z organizátorů koncertu na Klatovsku anebo kulturnímu středisku se budou líbit, protože prostě to je fantastická kapela, fantastický kluci a nádherný melodický speed metal. Takže ještě jednou díky moc, že jste do hudebního klubu Alana Rohana do televize Film pro Klatově přišli. My děkujeme za pozvání a věříme, že se brzo uvidíme i na koncertech, i tady, všude, třeba v republice nebo na nějakých festiácích, kde samozřejmě všichni lidi chodí a rádi, že? Takže bardzo děkujeme moc. Chcete vidět více? Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu. Bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. Všem divákům televize Film Pro
přeji hlavně krásný a spokojený život. Vysíláme 24 hodin denně, a to i na internetu. Jsme vaše televize. Film Pro. Já bych chtěl všechny diváky a především divačky pozdravit. A to je všechno.